Jsme tu opět s Mastercard Priceless Specials a tentokrát plníme přání Honzovi z Prahy, který od nás získává voucher v hodnotě 50 000 korun na nákup do Pet Center. Do Priceless Specials jsem si přál nebo napsal jsem, že bych většinu té výhry věnoval pražskému trojskému útulku pro opuštěná zvířata, respektive pro pejsky. Dobrý den i vám, Honzo. Dobrý den, Louši. Já vás zdravím, my jsme vám chtěli poděkovat za všechny zvířata. Úplně za všechna zvířata, ale hlavně teda za zvířata tady z útulku pro opuštěná zvířata, že vy jste vzal peníze z Priceless Specials a věnoval jste právě ty peníze jim. Přesně tak. No. Podívejte se, co jste všechno koupil tady. Útulek s troji mám rád, znám ho 10 let, minimálně 10 let od té doby, co jsme si pořídili pejska, našli pejska a jezdíme sem každýho 1. ledna dávat něco malinko, nějaký pamlsky. Takže jsem si vzpomněl i teď, když jsem vyhrál s Mastercard. Honzo, my vás chceme odměnit všichni tady za vaši velkorysost. A jak jste se postaral tady o pejsky, tak pejskové vám věnují společně z Mastercard Priceless Specials voucher do penzionu, který se perfektně stará o páničky i pejsky. Tak moc vám děkujeme a užijte si to. Rád bych tímto chtěl poděkovat Mastercard Priceless Specials za to, že mi poskytla velmi vysokou sumu. A já, že jsem mohl částečně pomoct, aspoň malinko pomoct těmto krásným opuštěným pejskům. Takže děkuji moc, Mastercard. Tak jsme opět viděli, že Mastercard Priceless Specials přináší svým členům vždycky něco navíc. Tak i vy vstupte do věrnostního programu Priceless Specials a příště možná potěšíme vás.